Ahoj, vítám vás u dnešního videa a tentokrát to bude za 34. týden těhotenství. Začnu pondělkem, který byl se ve znamení těhotenský poradny u gynekologa, takže klasicky na 7. pípnu kartičku a potom jsem na 8. vlastně šla hnedka první na řadu. No, byla jsem nalačno, protože mi sestra odebírala krev na nějaký ty pohlavní nemoci a já nevím, co se tam ještě odebírá. Takže to mi odebrala krev, zvážila mě, změřila mi tlak, tak jsem měla zase opět zase 140 na něco, já už ani nevím. Prostě v těhotenství mám vyšší ten tlak, no a váhový přírůstek plus 6 kg od začátku těhotenství, takže pohoda. U doktora se klasicky vnitřní vyšetření, potom mi udělal takový rychlo ultrazvuk zase, kde jenom mi řekl, že je hlavičku udolu, což já samozřejmě vím, protože jakoby cítím, když škytá, takže to cítím fakt jakoby úplně hodně dole. A to bylo všechno, pozvali se mě za dalších 14 dní, nicméně jsem se ozvala svojí porodní asistence, která mi vlastně řekla, že až budu mít výsledky z krve, takže jí mám zavolat a domluvíme se, co a jak dál. Takže já si tam jedu zítra pro výsledky, jakoby abych to měla černý na bílém, jinak už vím, že je to všechno samozřejmě v pořádku. A přebírá se mě do výhradní péče porodní asistentka, což znamená, že jsem byla u gynekologa naposledy. Jinak bych se chtěla omluvit za svůj nějaký výzor, protože jsem trošku utahaná, protože jsem do noci naspala kolik 3,5 hodiny možná. K tomu se dostanu později, k těm problémům. Budu pokračovat dál. Potom jsem měla pár dní, kde jsem zase fungovala tak nějak doma. A pak byly dušičky, že jo, takže jsme jeli k přítelovo mamce, tam jsme objezdili hřbitovy a v sobotu jsme se vraceli, tak jsme to vzali přes IKEA, kde jsme kupovali nějaký poličky a takovýhle drobnosti. No a dneska je neděle, já jsem dávala dohromady své staré auto, který budu zítra prodávat, takže jsme ho trošku vypucovali, no, pak jsme byli nakoupit a tak, no. Nějaký delší courání už mi dělá docela problém. Protože mě bolí, jako fakt mi tvrdne to bříško, takže už to není úplně jako komfortní. Ale už mi bolí ruka, jak to držím ten telefon. Čekám, mám objednaný stativ na telefon, protože nemám žádnou kameru, takže natáčím všechno na telefon. Takže už ty záběry potom budou možná i lepší, až mi přijde ten stativ. Takže tak, no, tohle byl můj týden, no. No a jak jsem avizovala v minulém videu, tak v dnešním videu bych chtěla mluvit o taškách do porodnice. Minule jsem vám ukázala to, co budu mít na porodní sál a dneska bych vám chtěla ukázat tašky na 6 nedělí. Ano, tady je můj pupíček. Takže pojďme na to. Jenom jsem chtěla říct, že v tom nemám to rozdělené na nějaký kategorie, prostě mám tady otevřenou tašku a jak mi to bude chodit pod ruku, tak to prostě budu brát. Takže tak, jdem na to. První, co tady mám, porodnický vložky. Objednala jsem si takovej porodnický balík, už nevím od který značky, a byly tam vlastně takhle dva balíky vložek. Takže to je, tady mám ještě takhle úplně ten samý druhý balík. Potom tam byly takhle dvoje jednorázové kalhotky, jsou to tyhle ty kraťáskový, který všichni doporučují, že to prej jakoby pak ty vložky v tom nějak líp držej. Tam jsou teda dvoje, potom jsem koupila zase dvě balení, taky těch kraťáskových, jiná značka, jo, já nevím, já to nějak jako neřeším, prostě jednorázové kalhotky. Takže všechny mám takhle ty kraťáskový, pak tady mám takhle igelitový pytlík, kde mám vložky do podprsenky, mám jich tam, já nevím, asi 10. Pak tam mám odličovací tamponky, uchošťoury pro mě a uchošťoury pro miminko. To je tohleto. Pak jsem si vzala protože jsem zkoukla nějaký YouTube videa, takže tam spousta, i jsem mě nečetla, snad spousta jakoby holek doporučuje
papírové utěrky, normálně na utírání prostě, víte co? Takže papírové utěrky, tak jsem si vzala takhle jeden balík a když to nevyužiju, tak to použiju doma, doma. Klasika. Pak tady mám sekci nějakého oblečení a prostě nějakého textilu, takže já to mám prostě tady takhle a postupně to vytahuju, jak mi to chodí, takže jako mluvte mě, že koukám hodně dolů. Tady mám klasicky ručník na vlasy, jenom takový, který se dá hezky zamotat. Pak tady mám, nebudu to vytahovat všechno, vy prostě dokážete si představit ponožky, takže mám tam asi troje teplý, troje normální. Pak tady mám dvě kojící košile, který se dají rozepnout. Takže to je tohleto. Jednu velkou osušku, pak tam mám jednu malou osušku. A hlavně já tam nechci toho tahat moc, bude to mít si myslím přítele každý den, takže když budu něco potřebovat, tak mi to doveze. Pak tady mám, takhle vám to budu vytahovat postupně, mám tady takhle narvanou kosmetickou taštičku. Vidíte mě dobře snad, jo? Já jsem se tady dala telefon na parapet, abych, protože mě fakt bolala ruka, jak jsem to držela ten telefon. Skončila jsem u téhle kosmetické taštičky, kde vám ukážu, co tam teda mám. Mám tam hřeben, klasika, ne, na tom jakoby nic není. Pak tady mám asi tři gumičky, sponky, budu to dávat na parapet. Takový malý balení odličovacího, jakoby na vodě odolný make-up. Gel na intimní hygienu, který nevím úplně, jestli použiju, protože tady mám něco jiného na to. Pak dál tady mám deodorant a je to ten takový ten přírodní krystal, který vůbec jakoby nějak nevoní. Není parfémovaný nic, kvůli malý, prý se to nemá dávat těm dětem. Pak tady mám právě, že na spodní část mého těla gel z dubové kůry, který se prý pak aplikuje a pomáhá to lepšímu hojení. Pak tady mám, mám tady takhle malej sprchový gel, šampon, kondicionér. Prostě všechno cestovní balení, jako já vím, že to není úplně bůh jak ekologický, ale prostě já do té porodnice tam fakt jakoby toho tát moc nechci. Pak tady mám ještě jeden šampon a jeden takový sprcháč, prostě tak, to jsou takový, co jsem se přitahla někde z dovolený. Mini zubní pastu. Pak tady mám takový olejíček masážní, já si chci mazat bříško, to i po porodu. Krém na ruce a pak tady mám tělový mlíko, taky úplně super cestovní balení, jelení lůj a poslední věcí, kterou tady mám, cestovní kartáček na zuby. Takže to by bylo k té kosmetické tašce. Ještě teda tam mám pak napsaný, že bych chtěla si tam přihodit něco na hození trošku hezčího obličeje, když to tam musím říct, kdyby se se mnou chtěl někdo fotit a tak, ale nevím, jestli si úplně na to vzpomenu. Pak tady mám věc, kterou nevím, jestli využiju, tablet sebou, uvidíme, mít to tam můžu. Pak se tady vrhnu na jídelní kapsu, protože jak víte, nejím maso a z velké části nejím ani živočišní produkty, v podstatě skoro vůbec, takže budu tam muset být tak nějak jakoby na svým. Mám tady pohankový kaše, kde vlastně si jenom nechám zalejt horkou vodou. Já si myslím, že by tam možná, jelikož chci nadstandard, který doufám, že jakoby se dostanu na něj, tak si myslím, že by tam mohla být konvice na pokoji. Pak tady mám kojící čaj, takovejhle. Koupila jsem ho v drogerce, nevím, obyčejně nějak jsem to neskoumala. Pak tady mám tři takhle balení těch mysli srdíček, jakoby každá jiná příchuť, třeba do nějakého jogurtu nebo něco takového. A ovocnou kapsičku, který chci jakoby nějaký dokoupit ještě. Pak chci ještě koupit nějaký takový ty pomazánky, které jsou prostě uzavíratelné a nějaký chleba, co třeba
víc vydrží. Mám tady propisku hozenou, zápisník, kdyby náhodou chtěla jsem něco psát, ale nevím. Myslím si, že na to úplně nedojde. A poslední kapsu, kterou tady mám, tak mám tady hozený papuče. Normálně ty teplý, prostě klasický domácí, koupila jsem si úplně nový, special do porodnice prostě. A pak tady mám zabalenou takovouhle, takovýhle sáček, kde už jsem vlastně z rakovnický porodnice poučená, protože tam sice dostanete příbor, dostanete jeden, ale není jako možnost si to tam nějak umejt, takže jsem si takhle zabalila, zbyla mi kvadlá lahvička po desinfekci na ruce, tak jsem si tam přilala jar. A pak tady mám komplet příboru, lžící lžičku, vidličku, nůž, houbičku na nádobí, utěrku a pak tady mám akorát igelitku třeba na špinavý prádlo nebo něco takového. Takže to by bylo vlastně z té tašky, která je pro mě na 6 neděli všechno. Jediný, co tam ještě nemám hozený, tak jsou kojící podprsenky. Ale proto mám dobrý opodstatnění, protože je nosím už teď, protože jsou strašně pohodlný. Takže ty si tam pak jakoby nějak přihodím, mám to napsaný na seznamu, který si jakoby pak musím tam nějaký věci dodat. Je tam, že jo, napsaná peněženka, nabíječky na telefon, právě ještě nějaký to jídlo třeba a ty kojící podprsenky. Takže tohle je z té tašky na 6 neděli všechno. Nevím, jestli tam jakoby tak nějak všechno mám, ale když budu něco potřebovat, tak mi to kdokoliv z rodiny prostě asi přiveze, zavolám dneska v době telefonu a všeho, si myslím, že to není vůbec žádný problém. No a teďka se můžeme vrhnout na tašku, co mám pro malou. Mám to daný takhle v přebalovací tašce, kterou jistě dobře znáte z mého minulého, nebo už jsem o tom točila video o mojí přebalovací tašce a o jejím obsahu. Ale prostě mi velikostně přišla úplně naprosto ideální na to. Tak vám zase to budu brát tak, jak mi to chodí pod ruku. Ještě jsem v porodnici nebyla na nějakým vyšetření nebo na ozvách přímo. Takže úplně nevím, co rakovnická porodnice nabízí. Ale myslím, že jsem taky někde od nějaký holčiny na YouTube slyšela, že 5 plen na den, ale nejsem si jistá, když tak to tam samozřejmě dohodím, mám to tam jenom tak orientačně. Mám tady dohromady asi 15-20 jednorázových plen pro malou, prostě mám to tady takhle naskládaný. Víte moc dobře, že já chci látkovat, budu používat látkový plíny, ale rozhodně ne v porodnici. Tam já chci mít prostě klídek a pohodu. Vím, že některé mamky to dělají, že látkují i v porodnici, ale prostě já si myslím, že já vlastně chci začít látkovat, až se malý zahojí pupík, což bude, tuším, že to je někdy po 14 dnech od narození, takže nic takového. Další věc, kterou tady mám, jsou dvě přebalovací podložky jednorázové, zase prostě já vím, že se snažím prostě jakoby tím, že budu látkovat, to omezit, ale prostě v té porodnici to, nezlobte se na mě, ale fakt řešit nechci. Věc, kterou vůbec nevím, jestli použiju, ale mám tady hozený, jsou vlhčený ubrousky. Dál tady mám právě alternativu místo vlhčených ubrousků nastříhaný perlan, který se dá krásně použít místo vlhčených ubrousků. Pak tady mám 3 látkový plíny, který vím, že se taky doporučujou pro miminka to vzít do porodnice. To už jste taky u mě viděli, emulze na zadeček. Kdyby náhodou, tak sudokrém na opruzeniny, ale doufám, že to nebudeme potřebovat. A olejíček na promazání. Vůbec nevím, jak to tam, jakoby, jak to funguje vůbec, jako jestli jak často se koupou třeba ty mimče v té porodnici a tak. Takže to nemůžu říct. No a vlastně to je, jo, až je tady mám vlastně ručník pro malou. A to je vlastně v podstatě všechno, co já tady pro tu malou mám.
Oblečení asi řešit nebudu, že bych brala sebou. Možná, já nevím, jestli vemu třeba jedny polodupačky, jedno bodíčko, nebo jeden nějaký overál, kdyby prostě přišla návštěva a chtěla bych jí mít jako ve svým, ale myslím si, že to úplně nebudu hrotit a budu prostě používat to nemocniční, co nabízejí oni. Takže to by bylo takhle k tašce pro miminko. Ještě než se dostanu k poslední věci, tak jsem vám chtěla ukázat jenom, co mi přišlo ještě z toho čínského e-shopu, z kterého jsem objednávala nějaké věci. A jsou to tyhle šedivý capáčky, které jsou takhle vevnitř vyteplený, stály mě nějaký asi 3 dolary a přijdou mi hrozně fajn, jelikož chci nosit fakt jakoby od narození, tak nechci, aby malá měla prostě nohy jenom v ponožkách nebo v nějakých návlecích, takže jsem koupila takovýhle capáčky. No a pak tady ještě jedna taková strašně nepraktická věc, ale mně se to prostě hrozně líbilo a musela jsem to vzít. Jsou tyhle červený konversky, protože já sama mám červený konversky, no oni to nejsou samozřejmě konversky, oni to jsou prostě nějaká napodobenina, který vypadá jako konversky, ale prostě se mi hrozně líbily a já vím, jako, že to je úplně k ničemu, ale prostě to je jenom taková jako stylovka, no. A tou poslední věcí, kterou vám chci ukázat, tak je vlastně, která jakoby nepatří přímo do porodnice, ale je s tím úzce spjatá, v čem malou povezeme, takže je to tato autosedačka. Tohle mám taky z toho čínského e-shopu, kde teď jsem zjistila, že to píská, to jsem ani nevěděla. Různě to šustí, jo, je tam rolnička, nějaký šustítko, takže to je tohleto. No a vlastně, když to odklopím, tak tady mám takhle deku na přikrytí pro malou. Mám tady rovnou i připravený vlastně věci pro mě, v čem pojedu z porodnice. I spodní prádlo a tak. No a pro malou vlastně, co tady mám, tak jakoby čepku. Tuhle čepku jsem viděla na, vy jste už taky u mě ve videu určitě někdy viděli, jsem viděla na hodně malých holčičkách, je prostě úplně kouzelná. Pak tady mám vlastně nejmenší kombinésku, kterou doma mám, je to nějaká 56, takže to mám takhle pro ní. No a tady v pytlíku tak mám připravený bodíčko, takhle bodíčko, který vlastně dám ještě pod tu kombinézu, takhle polodupačky a mám jakoby dvě velikosti, když to tak řeknu, protože nevím, jak malá bude velká. A pak tady mám trošku větší bodíčko. A ty polodopačky jsou, si myslím, jedno. Ponožky, které si myslím, že jsou zbytečné, ale máme tam rukavičky a plínu na cestu. Takhle můžete vidět vnitřek té sedačky. Je tam ještě ta novorozenecká vložka, která se dá potom vyndat. Přemýšlela jsem, že bychom koupili potom možná ještě třeba na něj narazím, tak fusak do autosedačky, ale zatím ho nemáme, takže to mám pořešený tou dekou a jelikož fakt jakoby přejdeme jenom kousek asi ani ne 50 metrů do auta a sedneme do auta a jedeme, takže si myslím, že malá jako na nějaký teplný komfort trpět nebude. Takže to je z věcí do porodnice tak nějak všechno.